No, tak šup. Bára. Čupně to se tam. Teď si jde brácha, on se posere normálně. Zblízka. Oh, proč máš v obočí? Jo, no ty vypadáš jako ta Hanka z ulice. Pojď, Jano! Aspoň se s váma naučit text, Miku. Počkej, jak si nahrá ty konverzace.
Ne, to je proti si. Ty vole, jo no. Já se nedivím.